Počkej, proč jsem do toho tábora vlastně vůbec šel? Ty by to úplně vypadlo. Já jsem chtěl jít. Chtěl vybrat šedení. A mám to hotový, protože já to nějak nemůžu. Oh. Mám to hotový. Jo, dobrý. Jo, vidím 3-8, už jsem se zaregistroval. Tak, moment. Tak, konečně jako ten střed zájmu, který byl po cestě, že jo. Jo, a to je to skladiště, který je tamhle na pobřeží. Výborně. Já se hejbu, používám městský kolo, nejsem chlap, teda. OK, tak to je úplně ideální. Jako já ti jako člověk, který teďko se jako reálně hejbe přes rok, tak je to strašně jednoduchý. Ono, kámo, to není o tom jakoby cvičit jako blázen, ale hejbat se. To hejbání je to nejprimárnější. Jo, teďko to člověče koukám, prodám, já mám strašně málo peněz. Ečkem? That family is so generous. We must make a donation to the gods in their honor. Done. Tak, a máte modi být super k ničemu, že jo? Tak já mám se, já do prdele používám za ten luk. Já používám lovecký, že jo? Já že ho nějak nemůžu najít. Válečnický luk, jo, to jsou ty, který dělají ty salary, že jo? Co to je dravčí luk? Jo, a ty dravčí luky tak se používají na stůl. Aha, interesting. Byla to tam mám vlastně tak strašně moc. Tak, a teď ten kovář prodává i ty materiály? Prodává. Výborně, konečně. Hlavně kámo, to dřevo je problém. Mám pořád všechno? Mám pořád všechno. Jo, už tady dokonce koukám, začínám dostat trochu lepší vybavení postupně. No, tak bomba. Jo, takže se teda normálně používá dravčí luk na to, že vy ho používáte na stealth, a jinak se teda používá nějaký jiný. OK, to je poměrně chytré. Nemá tam náhodou bejt ty vole ta párka? Má tam bejt, že jo? Yes. But all my family is here. You are lucky to have no wife or children. You can just leave. Prasečí luk je, jo, takže ten predátor bude tam prostě jakoby celkově vždycky lepší, jo. Zajímavý. Co mělo toto kámo za staty? Rychlost napnutí. Jo, ale ono to má kámo jenom 6 nábojů. Takže to do kombatu prostě je nepoužitelný. OK, tak to potom chápu, no. Jo. Je to vážně akorát na snipe, no, chápu. Já, tak já moc zvládnu. Aha, výborně. Going to kill you. I can heal you. Get back here. Dva. Tři. Čtyři. Nádherná práce, ty vole. Tak, a co vy tady ty vole vyšlíte, chlapi, ještě?
Takže ještě jednou kliknu a přepnu. Přepnu. Yes. Hey now, kámo, prosím tě. Vyber si. Vyber si. Dobrý večer, ahoj Sukuno, tak hey jsme samý ženský dneska v tom žetku. Jako chlapej, víte, co máte dělat, jo, prosím. Ty vole. Oh! Slez z toho koně. Výborně. Neříkej to ta lásku, to je asi ženský, prosím tě, nech to zvládnu. Rádče, já tě mi neokrát děkuju za tyhle trojku. Prosím, veliký hype. You find anything yet? No. That blasted Zerfos hit his parents as well as him. Keep looking. Let's talk about the money. Take care. And if we don't find anything, you get to tell the fate. Talba se jim povedla. Já člověče začínám zvažovat to, že to má možná i lepší hudbu, než dvojka, ty vole. V některých hladách. Kámo, ta sekera je tak hrozně vtipná, zbraň. Trefil mě. Tak, a co vy dva tady chlapy vymýšlíte ještě pořád? Můžu na něj takhle skočit? Zabiju ho? Nezabiju, že jo? 14. level. Zajímavý. Další. Výborně. Tak a konečně nechte být na chvíli už. Kámo a dost. Já se normálně poseru. Tady máme nekonečně vojáků, jakože fakt nekonečně. Teď už to je fakt skoro jak Far Cry. Co to zapál ty šípy? No, tak to asi úplně funguje, to tam nemají tady. Tam je ta balista, že jo, někde myslím. Jo, tamhle je. Počkej, že když to jakoby podržíš nad ohněm, tak se může zapálit, jo, ty šípy, okej. Okay. Tak to je zase nějaká nová mechanika. Výborně. Dobrý, a dost. Tak, teďko chci rozbít tohleto. Jo, to tady normálně rozbít nejde. Takže jdeme konečně dolů. A projde být jako normální člověk, jo. Výborně. Jde to sakirou? Já jsem to právě zkoušel, nešlo to právě, takže kdo ví. A tohle je ta jeho feluka. Ukradni loď nebo jí znič. Jo, si ukradnu, no. To je asi úplně jedno. Máš to jako prostě, jo, to je takový second view, já jsem to dal naposled na launch. Tohle je špatná loď. Nikdo XD věděl. Jedno XD v chatu. Jedno XD vypínám stream. Neser mě blaženo. Au.
neuvěřitelný. Dobrý, která ta loď tu hajzlu je? Seno. Počkej, proč já nemůžu najít tu... To je tato ta loď? Tak to. Jo, takže ta loď byla správně, já jsem okrátil na druhou stranu. Jo, takhle, aha, okej. Okay. Ty tady strategie dají vážná jako nekonečně. Tak a dost. Ale je to totální banger sauna. Jak to můžu kámo zničit tu loď? Ano. Tak také kukám asi úplně nejde. Můžu takhle zapálit ten luk a... Výborně. Já jsem vážně zapálil špatnou loď. Jedno XD, čet, jedno XD. Važte slova normálně, kurva už, ale fakt. Tohle je nějaká veliká obchodní loď a není tam, koukám, žádný náklad, jo? Je tam náklad. Čete, je možný, že ta nákladní loď má takhle nízký level? To je dost divný, ne? Ale chlapi? To musí jít kámo nějaká chyba, že bude takhle nízký level. Ty vole, ne. Ty píču, kruze. Nice. Výborná práce, čeky. Tak, jak to prosím vás, čety, funguje s takovouhle lodí a s tím nákladem? Jak ji můžu já vykrást takovouhle loď, ty vole? Najdeš náklad a hotovo? Počkej, vážně? Takže vážně teď už ty materiály mám prostě u sebe, jo? Jo, takže ten náklad má jeden z těch týpků, z těch jakoby strážných, který tam jsou. 11. Jo, výborně. Jak to, že do prdele pořád ta loď? Je v celku, když už jsem jí dvakrát zapálil. Z čeho ty lodi do prdele jednu XDče? Z čeho ty lodi kurva dělají normálně? Jako to je z mramoru ta loď, nebo já nevím. Dobrý, tak já mám zkusme zapálit ještě třeba po třetí, ty vole. No, konečně, ty vole, nezničitelná loď, jako jo. Oh, ty vole, to bylo pain, tohle. Ne, kámo, ta hudba je úplně jako dokonalá, prostě. To je main story? No, to je takový složitý. jakoby ano, ale... Jakoby ne.
ví. Ty jsi to dal miráž? Ne, já jsem kam miráž vzdal. Takhle jednoduchý to bylo nakonec, no. Ahoj, oslíci. You needn't hide any longer. The documents are gone. Never thought I would want to hear that one of my ships sank. A small sacrifice. Výborně. You have made things better here. You clearly have people who are willing to help you out, Zervos. Why don't you take on Sefetu? Sefetu is too powerful, too greedy. He knows there is no one strong enough to stop him. Ale když má pravdu, ty side questy jsou v Origins jakoby fakt rozumný. A není to jakoby dojdi tam a zabij někoho, ano. Nikiju, is guarded with baliste. Fool that I am. I helped him import them. May Amun watch over you. Je to hrozně poznat. Je to vážně hrozně poznat. Level up. Level up 17, výborně. No, tak já si myslím, že bychom dneska mohli konečně zabít jednoho z těch pěti frajerů. Já jsem chtěl dneska zabít jako třeba pět, jo, ale... jak to jakoby říct, jo? Kde jsou ty lučišníce? Já mám akorát zabít ty lučišníky a to je všechno. Tak to nemůže být těžký. Jo, tak to mě zajímá. Jich šest. Kdyby žijete tu, tak Odessa ještě bylo vejš? Jo, já tomu člověče věřím. Tak jdeme testou ten dravčí lup teďko, jo. Vybavení... dravčí luk. Tak. Jo, takže on to dává 240... Jasně, takže ono to má low speed a brutální DPS. Máš dva sloty? Nemám. Já ještě tam mám odemčený. Já jsem to právě narval někam úplně jinam. Hey, you! Stop! Hmm. Jinak je pozdě se radky na původní emoty, něčeho če taky strašně serou, a to možná já slavši, že prostě vrátíme zpátky, ty vole. Má to zbírka, taková tradice už dneska, jakoby mít ty debilní emoty. Jo, až takhle to funguje. OK, beru zpátky, tak tohle je neskutečný. Takže já potřebuju nutně dva sloty na luky. Drž levý? Proč mám držet levý? Prostě drž levý. OK, prostě budu držet levý, dobře. A... A jsou to někde nějaké lučišníce ještě? Já nemůžu najít nikde. Tamhle, ne, to jsou poklady, vole. Jsou na střechách posel. Jo, tamhle jsou třeba dva. Jo, okay. Ty krávo, to je raketa jako blázen tohle, ale teda. Jinak, pusta a hnedka drž levý.
Takže mám to pustit a pak držet znova lim. A pak to znova zmáčnu tím pádem. Já. Ok, jdem se. Kdeš... Kdeš se náboje? Kdeš se náboje? smůla. Smůla chat. Moment. Obsidian, výborně. Já jsem někam opět zpátky, vole. Výborně. Tohle je vážně daleko, ty už, ale... Nevadí. Já tak já nechápu, to jsou jakoby nějaký jiný typy šípů, nebo prostě dostala to akorát má na spál 6 střel kvůli balancu. To bude čeho čas být balanc, že jo? Osmdesát, a je to tamhle? Já, takže prostě je to doslova jiný typ šípů. Jo, a to navádění šípů, tak je nějaká abilita. Rozumím. Nice. Potovo. Tak a teďka mě člověče ještě jakoby zajímavá, když se to jako vrátím zpátky a dám si teda ten ne, takže on ten toulec ti zvyšuje kapacitu maximální u všech typů šípů. To je úplně skvělý jako v tomhle tom. Pokud se ti podaří tohleto dohrát, tak Valhalla má výborný soubojový systém, toto tak já mu vážně nemám. Věř mi. Vím, o čem mluvím. Ty píčo. Au. Nice, kámo. Doslova člověče bych řekl, že jedna jediná dobrá věc na Valhalle v tom kombatu, tak je akorát to, že tam to par je takový přesnější, bych řekl. A že bych řekl, že jako na nějaký větší obtížnosti to je docela potřebný, ale to je vážně takový extrém. Tak, jeho šípy tady jsou, výborně. Yes. Připomeňte mi, si dělám jako abilitu ten druhý typ luku. No a teda podle mě konečně na čase jít zabít hada, ne? Letopole. To je to vážně tak daleko, sakra, tyjo. No, tak se projdeme. 2 kilometry. Čak má skrvnostní bod, já odskudu 2. Ty jsi byl ještě ten Izrael? Už jsme dneska řešili asi 3 hodiny. Já možná pak udělám zase zítra nějaký večer, ty vole, update. A dáme zase třeba večer na 2-3 hodiny zase tady třeba na Origins. Kde záznam? Záznam normálně existuje. Podle mě to Jacob už dávno hodil na YouTube, aspoň tady doufám. Kde socha? Kde socha? Kde socha? Kde socha? Jo, tady je. Aha. Máš rád koně jako Herdin, kámo, to byla nejvtipnější věc na českém Twitchi, ty vole. Když dostal Pavel ban za koňský péro, to byla nejvtipnější věc na světě normálně, ty vole. Já jsem u toho chcel smíchy, ty vole, ještě 2 týdny potom normálně. To bylo fakt úplně skvělý normálně.
Tohle má být co? Je to jakoby random event tohle, jo. Chap. Děkuji za XP. Au. Kámo, to je kombat zase tohle. Lol. Jo, to jsme spavli jako dva po sobě, zrovna ten encounter, jo. Nádherný. Děkuji, Stratosy. Děkuji. Už to je na YouTube, já už se kámo zase těším na ty komentáře. Vůbec nechápu, proč takový nezajímavý člověk jako Petr Čech Klaudžalu se zase vyjadřuje k tématu, kterému vůbec nerozumí. Já jako přední expert na východoevropské, pardon, na Blízký východ a jeho konflikty jsem uražen, opakuji, uražen, že se o to vůbec je tu takový zajímá. To bude kámo zase fakt, já to musím zase zraukat má reakce na ty komentáře. Přesně, to je ten první komentář a potom týpek za půl roku řekne, jo, ale jakoby, jako chápu tě, no. Tak je ten progres. Standardní progres mého diváka. Mám otázku, chtěl by můj chat udělat během příštího týdne update k těm volbám v Polsku? Zajímá vás to ještě jakoby tak moc, kdybychom ještě udělali nějaký detail, protože kluci mi prej připravějí výtahy z debat. Chcete, jo? OK. Tak to uděláme třeba den před vol... No, třeba dva dny před volbám, abychom to mohli udělat. Čete, jaký je originální název Letopole? Letopole, to by něco kámo říká. Tyjo, to je ohromný město normálně, ale jakože opravdu. Jsem tam zase kluky, jo, to já si počítám. Ale jakoby bez těch Poláků to nemá vůbec co se dělat, to jako rozhodně. Jsi dělal tak kráva na random. Welcome to Letopolis. Nebude to ten... Nebude to ten týden podcast. Hele, já doufám, že bude ten další. Welcome. Welcome to Letopolis. I never forget a face and I have not seen yours before. I'm looking for Tahaka. You found it! Your new home! A miracle of a man's labor. The great work begins. No, that's not what... You just don't know it yet. We give every new arrival a house. Only dig it out and help with the public works. A fresh start. Mm-hmm. I'm not here to live in these tough sands. Speak to some of our new inhabitants. Let Nehi. He can tell you how liberating it is to leave the past behind. I cannot shed my past like a snake sheds his skin. This entire city was lost to the cruel desert in the time of our ancestors. But the great Tahaka rediscovered its secrets. Welcome. Welcome to Letopolis. Interesting, ty vole. Barák zdarma, a tak zase kámo žiješ pouští, ty vole, že jo. Jakoby má to svoje, no. By the gods, what am I to do? Každopádně mi rád za sebe nechám, ale doporučuji. What happened? The gods have cast me. I lost my farm and my wife to my brother in Iyamu, and now I've lost what little I owned. My cart got stuck in a ditch far from town. As night came on, I heard terrible roars, and I just left them. My poor oxen, everything I owned. What am I to do? Roars? There are no large beasts in this region. I did not stay to find out. They were the last gift I got from my father. Khufu and Kiera, and I left them there with all I own. When I am out that way, I will see what I can find. For now, do what you can on your new house. My thanks. My house is to the right of the entrance to the temple. May you fly with the bright wings of Horus. Jo, to je jaká masa sidequest, že jo? No, tak já ho prostě udělám, že už udělám, že jo?
Ah, Ling Xing. Let's go. Hele, jak je to kámo řekl, jako logicky, jo. Assassin's Creed Mirage stojí 50 euro. A tato hra stojí 15. Co řešíš? Jakoby, kde je problém? Chápeš, jo? Protože jak je tam můj strážit ty tygři? Proč? Izraelská armáda provedla útok na území Libanonu a bojuje s Hezbolláhem. Kámo, takže oni opravdu ty vole ty frajeři do toho zatáhli třetí stát, jo. Ty krávo. Ty jaká má ty levely, už třeba nejsou vůbec vtipně normální u těch frajerů. Aha. Ty krávo! Ah! No. Sandstorm coming. Ty bladost. Co to je, jaká je nejlepší zbraň na tyhle ty rychlý srance? Nože? Ho, ty krávo, to je síla normálně. Díka. Já prostě, jednoruční meč, takže já prostě potřebuju na to, kámo, najít nějaký normální zbraně. Tak já mu dokážu, že bych tady prostě takhle doma nechal a odešel? To je zajímavé, že bych prostě takhle prostě normálně odzadělal. Já sundám to zvíře ještě. Pojď. Ale. Nice, krásný kryt. Ty píčové síla. Ta sekera je trochu růsta, se to je prostě lepší rychlá zbraň. No, no tak. Jakoby sekera bude nejlepší, pokud to dáš po pary, že jo, prostě, že máš nejvíc damage. Ale jako chápu, že na takovýhle tyhle rychlý prostě opět tak to byl problém. Což ta bagdeve, opět jo, 5 let stará hra a ta hra má docela dobrý a vybalancovaný kombat. Co k tomu káme jako říct, jenom má. Good thing I came looking for you. I fear Nehi would be dead and you'd be lying to it otherwise. Nádherný. Takže tak já povidím prostě zítra, jak tady budeme ty vole řešit, že se do toho zapojila Amerika, do toho konfliktu. No a dáme update k Izraeli zítra, prostě už to bylo dneska fakt dost. Jinak podcast, kámo, doufám, že ty vole stihneme, no. Během dalších 2 týdnů. Promiň, kámo. Ayek, you found Khufu and Kiera. Today I cry tears of joy. Look how much you have done since I have been gone. Kiera jsou krávy. I found something strange inside the house. It arouses my curiosity and yet terrifies me.
Will you look? Show me. Počkej. As I dug out the main room, I found ominous writings on the wall. Old writings. I have no idea what they say, but it scares me in my bones. These are old, but incomplete. Too much is missing. Erased by time and sand. Do you think it's a curse? I will ask around town. All right. What should I do? I don't know if I can sleep here. You will be fine. Interesting. You should speak to Ramesu. He knows everyone in town and everything that happens here. I'm sure he does. V západní části Alexandrie se pohybuje chvilák s jménem Outsider a zde ho padá dobrý meč. Do toho se Amerika nezapojí, oni potom akorát přijde jako osvoboditele. To možný klidně je, no. To zní klasicky jako Amerika. You've come for your house. No, I... You would clear a house in no time. Enough. At Nehi's house, he showed me strange writings. Nothing to worry you, friend. Three others have said the same thing, but these signs are too old to be made sense of. Aha. I will check with them. You are wasting your time, but as you will. Kámo, takže to je normálně vícefázový quest. Něčeho přijde, že já prostě fakt nehraju ty vole Ubisoft hru. Welcome. To je normálně šílenství ty vole, prostě to je... To je prostě jak zaklínači ty vole. OK, jdu zabít Šelmu, není problém. O 3 hodiny později. Brácho. Ta linka určitě má konec. Věřím tomu. Did you find ancient hieroglyphs in your house? Didn't everyone? Didn't worry me much. Why? Does it mean something? Not sure yet. May I look? Don't see why not. Tell me if I should worry. A co to má takovou debilní otázku? Přijde to akorát mě? A nebo tohle ten pták je lepší, než byl ve Valhalla? Je to fakt takový divný, mi to prostě takový fakt přijde, že je líp použitelný, než v té Valhalle. Je to tak, jo? To je neuvěřitelný, to fakt nechápu, pak se to pořád tak dojebat normálně. Certainly. He's new, yes? He'd be cute if he didn't look like he was always about to cry. Tell him I asked how he was. My name's Nebefa. A kde je? Počkat. OK, jdu teda blíž, dobře. 20, 100, počkej, co se tady dojebalo? What the fuck, kámo? Cíl byl nalezen, jo? Aha, 20 metrů, tady je. Výborně. Yes? What can I help you with? Nefelake se nebyl 20, tak ho najdem, no, to zvládnem. Yes. I thought they were kind of creepy. Počkej, Filakis Alexandrie, to je ten, co už tam byl předtím. May I look? Sure. Go on and take a look. Jo, takhle, takže on v každé lokaci, tak je jakoby jeden ten Faraki. No víte, jak ho myslím, lidko, že jo. Zajímavý, kámo. Looks like the same style. Perhaps part of the same message. Interesting. Ale tak já mám zajímá, kam by se toto mohlo víc, člověče. More of the message.
A mě teda všichni mají na těch starých barácích tyhle ty věci, jo. Zvláštní. Ukaž ty hieroglyfy, tak já to přeložit i já, ty krása. Another part of the message. Někde mám zemlou kolik reálně lidí, to je dneska schopný ještě přičíst, vole. It appears to be a prophetic vision. Dokud tvé nohy pevně stanou v Letopoli, pohledně na západ k pyramidám. Mezi dunami leží chrám milionů let, chráněný kamennými levicemi. Where is this temple? To se děláš, prdel, kámo. Pohlédni k pyramidám. Pohlédni k pyramidám, počkej. To je tamhle? Kamenné levice. To musí být ono, ne? Tohle musí být ono. Tohle musí být ono. To není pyramida. No říkala pohledně k pyramidám, ale ty tady, já je tady nikdy jako nevidím. Že by to bylo jako za nima? Ne, takže vážně to je něco úplně jiného tohle, jo. Je to ono? Je to vážně ono, dobrý, takže jsem se strefil hned. No, tak teda ty kráso. To by tam je vážně zajímá, jak to skončí to ten quest. Home. Pojď klepno, jdem. Vstup do pyramidy jako na Abydosu ve Stargate. Tak já mám té reference, kterou nechápu. Já jsem ze Stargate viděl třeba 5 dílů a film. Jo, takže to je prostě doslova teďko, fakt jenom kvůli té bouři, že tam nejsem vidět. To je prostě jakoby opravdu jako těžká výjimka, jo. Výborně. Tak, to je končení na luk. Vemu se ten správný luk, to je... tenhle ten. Aby to se zrovna Stargate film, no vidíš kámo, já jsem to viděl třeba před. No a před kolika lety, ty vole, jak může být reálně starý Stargate dneska? Může to být třeba těch 20 let? No, tak to by odpovědělo tím pádem. Ale... to prdele, kámo, klasicky, no. Ty vole. Adrenalin. Ona mi z toho utekla. To byla ta clona, jo, tohle, aha. Ty vole. Prostě od YouTube nechceš mi náhodou říct, že Stargate je 30 let stará, že ne? To si děláš, prdele, normálně.
Teď jest normálně. Skoro jak ty, Stanley, prosím tě, teda špíču. Mundo. Jo, to je tam někde vzádu, děkuji. Já jsem na Stargate vyrůstal. Já mám člověče pocit, že jsem jediný, který vyrůstal na Stargate. Aha, výborně. Chlapy, a dost. Really? Dobře. Ty, jak já opravdu pořád ještě dělám sidequest? Já jsem se fakt asi zvládl. Já mám lepší štít. Some ancient concoction, long since dried up. To leží nějaká mumie k tomu. Rhea. Štěpáne, čus, vole. The Lady of Slaughter. 40 měsíců bok. To je masakr, děkuju. I thought Letopolis was home to Horus. A čte po možná mi Sachmet byla bohyně čeho? V Egyptě. These men, they were white priests. Were they killed? Or did they choose this fate for themselves? Letopolis was sacrificed to the gods by the ancients, so the rest of the Nile could be granted to the realm of men. These priests made an invocation for protection to the one before whom evil trembles. In drinking their concoction, they gave their lives, as well as their city, to Sekhmet. In their eyes, Tahaka's project would be sacrilegious. Ty bláho, okej. Sekhmetá byla taková jakoby průvodce božské ochrany a moci, jo. Co to taky zní hodně jakoby zajímavě. Byla to bohyně masturbace, jasně kámo. Bohyně masturbace, ty vole. Jaké bylo to poměrně moderní, to rozhodně, no. Třeba ty emoty jsou úplně strašný, co já znám. I'm getting used to living with these symbols. Nebefe even came by for a meal. Did you find out anything? I did. Though I'm not sure you are going to like it. A curse! I knew it! No, not exactly. Letopolis was an offering to Sekhmet, to protect the rest of the Nile. We have offended the Lady of Slaughter? No wonder the sands always blow. She wants to reclaim the city! Are the officials blind or mad? I can't stay here. Maybe Nebefe will come with me. What about you? My time here is but temporary. You were kind to me when others were not. Maybe we will see each other again in this world. Jasně, takže de facto to město je určený k zániku tím pádem. Tak, já mám to tak jen tak úplně šli normálně. No, možná bychom mohli konečně udělat třeba něco, jako je, jakoby třeba dějí té hry, že jo? Vím, že to zní jakoby dost divně, jakože děj, ale to aha, to je až takhle vysoko, jo. Ještě jedna. Ještě. Aha, mám to vážně stejně jedna, jo. To pytle. Výborně. Tenhle bude teda primární, tenhle bude sekundární, jo. Jak se můžu já přehodit ty šípy? Šije trojka. Výborně.
Proto máme na odese 150 hodin. Jo, tak jako, já to mám ještě naschvál na tu nejtěžší obtížnost, protože mi prostě přijde, že je lepší si to užít. Takže to je jakoby challenging, než to jenom projít. Jak to je bohy dlouho dneska? Hele, kámo, uvidím. Ještě bych chtěl třeba dneska aspoň zabít toho hada. Jako zase nechci přehánět, protože ještě pořád nejsem úplně jako zdravý. Nechci se úplně jako rozjebat. Do půlce minimálně. Ne, to kámo, ty vole. To asi jako zmizím. To asi jako možná zmizím dřív, možná. Ano. To jsou nějaký blbosti? Yes. Zítra máš day off, ne? Kámo, nemůžu mít day off, když je válka, ty vole, prostě, chápeš. Jako chat potřebuje svůj content, já to bohužel chápu, jako no. Já se kámo dám day off, ty vole, vážně, až prostě někdy, nevím, v prosinci třeba, prostě. Teďko jakoby fakt se pořád něco děje a je toho také neskutečně moc. Že to moc nejde, jako no. Týpek má na Steamu 2800 hodin na Origins. Což to už dělá jakoby nějak hrozně moc, ne? Jo, to je kámo dobrá otázka. Mají vůbec tyhle ty hry podporu na nějaký mody? Podporuje Ubisoft oficiálně modery? Já jsem člověče snad nikdy v životě neviděl žádný mod na žádnou Ubisoft hru. Ani na Far Cry, vole. Hraje se NG? Here, let me help you with that. Spíš ne. Oh, what? You think me helpless? Yeah. I'm surprised to see a woman in your condition working so hard. The arrival of a child is a blessed event. Oh, I am no delicate lily. Oh, are you in pain? Bah, my little bean is just making herself known. My workers are so slow. I need to run over and check on them. Allow me, Nebet. Dělnické nářky, promosy s dělníky. Ne, teď ne. Teďko main quest. Kde je ten divný týpek? Tárka se jmenuje. Ta Hárka se jmenovala, ano. Až to někde má být papyrus, jo, to je tam se schovaný. Jak já mám, každá ta lokace je tak strašně hezká, no hajzlu, to je šlení. Master Tahaka. My name is Bayek from Siwa. Výborně. I am indeed Tahaka, grand planner of Sais and steward of Latopolis. I met your family. Your wife sent me here. She said you might know about the one called the Scarab. This is not the place to speak. But who knows who may overhear our words. Come inside and I will answer you. Your son is very proud of your work. He misses you. He'll be here soon. I dream of my son and his sons following in my steps. The world is made by great men dreaming big. What do you dream of, Bayek? I do not have the luxury of dreams. Just finding the Scarab. The Scarab preys upon the weak. He is no threat to me. Are you not afraid of the Scarab, Tahaka? Seems after what he did to your father-in-law. What happens to poor Gupa tears me. Whatever my life's work, whatsoever I did to bring that down upon him, I beg the gods forgive me. Master Tahaka! They're attacking the ruins again! Bayek, come fight with me. Bravo. The wind rises, and the sand with it.
That keening is the voice of the Resentium. The desert dogs use the storm as a rallying cry. These reavers use the sandstorm to mask their raids. To je chytrý, to je chytrý. Stay close to me! Do not let these curse surround you! I will not let you destroy my great work! Over here! Try to pack it yet, and fuck! Take water out of the storm! These reavers fly on the wings of a storm! Výborný, pane Petře, klasický. A tam to děkuji, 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 děkuji. Výborně. Oh shit, ty vole. Počkat. Počkat, on mě trefil. Jak mě do prdele trefil? That keening is the voice of the reception. The desert dogs use the storm as a rallying cry. These reavers use the sandstorm to mask their rage. Zastřelí, just... Ty bych já prostě X-kraj zapnutý, ne? Stay close to me! Do not let these curse surround you! I will not let you destroy my great work! Over here! A, really? Já se pojebu normálně. Kdo mi vidí? Tamhle. Ještě někdo? Výborně. Tohle je ten příklad ve hře? Tak se to kámo tak vážně. No. Ty krása. Už jsi to někdy hrál? Ne, ne, no, jakoby ano, ale vlastně ne. Ty kryty jsou velmi zajímavý občas. Fuj. Tak ano, kolego. Pokračujem. Pokračujem. You face the greatest of Egypt. Come, Medai. Fight with me. Quick, hunt them down. Ty krávo. Nádhera. Výborná práce, Petře, let's go! Tak si zdrávkuj, drahý černý bratře. Výborně. Váš tak. Spears of Latopolis! Rise up and defend your home! Medai! Show them the speed of justice! Hayek, do not stray into the storm! Demons. You expected to find our soft bellies, but instead you have found our iron sea! I can fix all your problems in a snap. Naprosto úžasný ultimátní hit, který doslova dal. Za kámo 0 damage třeba jako jo. Potřebuji kámo nějakou normální abletu konečně. Ty blázo, to je kámo vážně jakoby dost dobrý quest zatím teda. Překvapení čověče. Na pozitivní kizla se teďka nic nemá.
They are but whipped curs. That's a guess, Polari. Bayek, hunt them down. Stay with me, Bayek. The populace will stand against you. Die, son of a storm. Ty bláho. Alam! Help me, brothers! You are going to pray! Oh! Ty kráso! Zdraží. Jako je, kámo, ještě, že ty bobky neumí rolovat normálně, jako jo. Nebo úplně ideální. Výborně. Bayek, you fell upon them like Sobek's did. Bayek, ride with us. Čau, chybo. Moje odpůsobená chyba do činnosti. Čau, chám. With your fierce iron, I know we can end their threat. I understand your thirst for blood. Prosím, velký jaj pro naše giftery, děkuji. These bandits are not my concern. Tell me about this scarab before you ride. Is that not the badge of a Magi that you wear? These reavers are a threat to the good and innocent people of Latopolis. Come with me, Bayek. And once we have returned these curs to the desert they so love, then I will tell you the story you want to hear. All right. I will join your cause for today. Wow. Ty bys se dal na jinýho asasína, přesně tak. Já jsem se prostě rozhodl, že když všichni ostatní hrajou Mrtku Miráž, tak já budu hrát kvalitní hru. Come, Bayek. Take up your iron and join us. Brave, loyal servants of Latopolis. We will root these reavers out of their holes and spill their blood on the sand. Tak se mi kámo líbí to, jak to je prostě takový i se fází, prostě se tady něco pořád jako děje, tyjo. Tak jdem. This task you have put yourself to, it seems impossible. Only the gods can know that for sure, Bayek. And if I do not reach for the stars, how will I know how close I can get? Metropolis was a wonder once, before the desert overtook it. I mean to show the world, to show the gods, that men can conquer anything if they put their minds to it. Mně přijde hra taková taky chaotická, kde se mám jakoby občas dělat. A tak takhle tomu, že tady je hodně mechanik. A strong arm, a keen eye. Pokud se ztrácíš, ti prostě po questech. Kápeš? I have my own great work ahead of me. We shall see if I cannot convince you. Kámo, ta grafika je tak strašně pěkná do hajzlu. Klapej, můžete normálně jet třeba. Dobře, sorry. Moje chyba? Moje chyba. Zabij bandity v táboře. Ve kterém táboře? To jsou banditi jakoby pod vodou nebo nad vodou? Já jdu vás jít, měj se krásně, ale děkuji. You heard about the wobbly court? Tak vám nějaký stát nemá asi úplně smysl, že jo? To skvědeme jen. Nice. Štít dole. Našel jsem úplně zatím nějaký chyby. Člověče, jediná věc, která mi jako napadá, tak je to. Vy přijde, že je tady poměrně hodně málo možností k tomu stealthu. Že jakoby ano, je tady pískání a není tady jakoby nic dalšího, jestli mě chápeš, jo? Že nějaký dohazování kamení, prostě aby ty mobky třeba následovaly a tak. Vlastně vidět to, že to není jakoby úplně klasická jako stealth hra, že? Stay here. Wait until it is safe and someone will free you. You have my word.
Myslím, že něco je v abilitách? Jo, tak takhle, možná, že je, ale to je teda dosáhle jako všichni. A kapitán ta kámo, kde je nahoře? Jo, že se třeba kámo dá tyhle středu a nemá kámo, co tě otočí. To je docela zajímavý, člověče. Ty kámo, kde je ten kapitán, do prdele, ale senu. Neukážou mi ho, jo. Aha. Moment, máme je. To jsou oni, vážně? To bude to akorát nějaká místní, ty vole, hlídka, ne, tohleto. Jo, to je akorát ta. Akorát hlídka. Hlavně Egypt je strašná jeba. No tak takhle, já bych třeba kámo řekl, že ono jakoby i ten Bagdád je jakoby jeba. Že ty témata jsou všechny jakoby strašně hezký, ale prostě pokud tyhle to nespracuješ, tak to hold jako dopadne špatně, že jo. Jo, tady je teda tahárka. A kde je ten kapitán do prdela? No, asi to brzo kámo zjistím. Snad. My jsme prostě kámo někdy jakoby ve svaté várky nezabili toho kapitána, je to možný? My thanks to you, Bayek. Before you arrived, I thought my dream was doomed to die. You gave me the strength to hunt down those Reavers. You gave me the strength to hunt down those Reavers. Who are they? Blood-fevered followers of Sekhmet, the Lady of Slaughter. They wish nothing more than chaos and ruin. Are they connected to the Scarab? No. They think themselves lions, but they are no more than carrion eaters. And now they will feed the scavengers. I will bring this priest back to the city. Meet me at my house. We will dine, and I will tell you what you need to know. Interesting. May God bless you and the protector saving you. How did you end up here? Vy říkáte, že tady někde může jakoby ležet omrášený kapitán. To je zajímavý. Čeltar Starok, kde je nahatá Kleopatra? Ale bohužel nebyla nahatá, já jsem extrémně zkomalý, kámo. Kdyby to byl zaklínač, tak to vypadá jinak, ty vole, prostě. Žádný naked waifus, prostě, všechny takový hlu... No. Najdi si ho... No já ho právě že nemůžu najít ani ptákem. Že by to bylo zavagovaný. Když tady dám prostě M-ko. Počkáme, no. To je divný, ty vole. Nějaký nápad, aby se na to máte 400 hodin. Jo, že se tam nespavnul kvůli tomu questu a spavne se později. Takový klasický Ubisoftí bordel teda tím pádem. It is now. And I will ensure it stays so. You say you came from Memphis. Memphis is home to many priests. They do not need me there. But Letopolis is fertile ground, planted by your hard work. Chlapi, ale už tady. I must admit, Memphis is under a shadow. The high priest angered the gods and is cursed to see the doom of the city. What the fuck, ty vole? Dobrý. Pak se sem vrátíme. Já když tak tady vidím ty kůže, tak já tady čeče půjdu trochu po kůžích. A vyrazíme. Já jsem se kvůli tomu gameplay dal znova Origins. To jsem kámo rád, že mám takovýhle pozitivní vliv, ty vole. No, pozitivní, no. Nevím, já třeba musím udělat to video o těch hrách, ty vole, teďka prostě. Já jsem tak nějak mi prostě přijde, jsem totálně změnil celý mindset a bude to asi jako nejjednodušší cesta pro všechny.
A hlavně jako nejzábavnější, no. To bylo co tohle? Jo. Ok, kámo, lovit ty zvířata se kterou není úplně dobrý nápad, ty jo. No, jde to jakoby vážně špatně, ty jo. Potřebuji, kámo, já vůbec tyhle ty ještě základní kůže k něčemu? Co já teďko reálně teda potřebuji nejvíc? Aha, skrytá čepel navíc. Jo, tady jsou ještě teda koukám pořád ty kůže. Jo, a jsou tam pořád. Jak já mám strašně prostě baví to, jak tady, kolik je tady těch levelů na to upgradeování? 50 prostě. No 15, to je třeba taky jakoby fakt bomba. Jo, kromě tygrů potřebuji úplně všechno. Zkusit někdy Honkai Star Rail? Hele, jo, já se to velice rád zahraju, pokud mi to Mihojo zaplatí. Oni mi už chtěli zaplatit za Genshin Impact teďko. A tam bylo to jakoby fakt hodně peněz. Ale chtěli prostě jakoby úplně absurdní věci po mně, jo, takže... Třeba se nekává na to kašlem, no. Jaký? No, oni chtěli prostě nějaký průměr diváků a ten průměr byl jakoby prostě moc vysoký na to, aby to dávalo smysl. A jako takhle, je možný, že bych ho třeba dal, ten průměr. Jakože prostě možný to rozhodně jakoby je, ale přijde mi, že by to ty vole bylo dost jako takový, no prostě by to bylo zbytečně moc vonerový. Stay with me. Hey. Stop him. To je kámo, ten look je naprosto geniální věc, tyjo. Naprosto geniální. Tak, hotovo? Tam je zajet nějaká veliká loď. Je to riziko? No to je totiž právě přesně to, co ty jakoby dělat nechceš, aby to bylo riziko, že jo? Když prostě děláš nějaký takovýhle biznis, tak to nemá být riziko, to má být jako jistá věc. Já to ale tu chlap ještě nemám. Víme o tom, že to existuje, ještě ji prostě pořád nemám. Tak, port na zpátek. A tam na večeři teďko, jo. Skarabejovi lži. Výborně. Můžu bych se dát tabu Star Trek dvakrát intro. Já si ho velice rád dám, pokud mi to zaplatí. Ale jako, sorry, tyhle ty mobilní hry, které jsou plný mikrotransakcí, tak prostě fakt jakoby nehodlám hrát for free. Já jakoby znám svoji hodnotu a vím, že když já k tomu udělám intro, tak to pravděpodobně nějaký lidi začnou hrát. A oni to chápou taky prostě, jo, takže to je fakt jenom o tom jako, že teda pokud to po mě nebude chtít, tak tohle se udělám. To se místo toho můžu kámo zahrát jakoukoliv jinou hru. Třeba Hearthstone. Děkuju sam po mene. Děkuji za Prime. Děkuji za Prime, brácho. I'm glad you made it safely, Maharet. Yes, the gods blessed our passage. We saw vultures and a hyena and so much sand. Yeah. Enough sand to fill a lifetime. That is why we need so many to help us with our great work. And what do you promise them, Tahaka? Parcel of land with a house to call their own. They must only help reclaim it from the desert. That is all? Just dig up your house. It is no simple task. We must all pitch in to honor the gods. People know his vision is a true one. He
It is good to honor your father, Kawa. Brat všichni čajují. Savior of Letopolis. Je se jakoby literárně se nic neděje. Let us have some honey dates now. And are you all right, Bayer? Oni ho vážně otrávili. Are you unwell? Ty král. Ne, to si děláš, píču, kámo. Gods be against you, Tahaka. All that you do. Počkej, toho vážně nezahrabali tak, aby se nevyhrabal. Senu. Aya, where are you, my love? Remo, I am failing you. Please, don't hate me. The scorpions are very good. I will walk the outer darkness with the hidden one, leading me into the field of reeds. Aspoň sečuji pyramid, to kámo sem, no. The fuck. Počkej, to je fata... To je Fata Morgana, to se tam moc neznáš, by to jen tak bylo. Ty nezdá se, že by se tady dalo cokoliv dělat normálně. Zapískej, to už jsem zkoušel, nejde to. Ne, nejde to. A tak teď najednou to je prostě dobrý. Vás jsem to kam asi 8krát. Dobře. Good boy. Ty krása. May the gods smile upon you. Mě se kámo baví to jako zahrabali a dali mu samozřejmě ty vole pořád tu zásunu, jo, prostě. Protože jakoby samozřejmě nemůžete vidět jako nahého, pořádného, černého muže, že jo. Chápem. Where to begin? Now, to hurry before the wind erases the tracks. Ne, nejsi vybavení. Jak víš, že ho má pořád, jo? Tak je černý. Then the scarab. To je tradice. Tak určitě to kámo nějaký YouTube bot má, jo, ale já ho nechci úplně instalovat. Jo, takže teďka se musím bez stealthu najít svoji výbavu, jo. Je to tamhle dole v tom... Já tam normálně Hidden Blady pořád mám svoje, jo. Rebels must die! Did you pack up the gear? Yes. Best not to draw attention here. Guy, we buried. Days? He would come. I bet 5 drachma he would survive for at least 3. You
it off. Wait. Who's going to kill? Se mi kámo toho tak někde prostě útočit. Já jsem to asi vyjebo, prostě pojďme vstal tu. Hey now. Výborně. Výborně, máme to. They should have stayed in the shadows. Vlastně tyto zbraně a zbroje jako platbu, jejich cena ti bude hnedka jasná. Na oplátku očekávám výraznou službu. Já tady tak vám jakoby asi sundám tady ty frajery v tom táboře, že jo? Tohle je moc tvrdé long. Jedna. Výborně, dva, tři. Jedna, dva. Jedna, dva, tři. GG. Tak kámo, já normálně jsem fakt zaražený jakoby tím, že já vlastně dělám prostě dějovou linku, která tady by vůbec nemusela být a mohla by tady být prostě další klasicky ti zabít dalšího týpka. A oni to napojili takhle strašně zajímavě do hrozně moc různých prostorů. A spojili s takovouhle hidden misí normálně. Zajímavý, mě... Jako kámo, dobrý point je to, že to je stupidní, že ty věci netka vrátí zpátky, že by to bylo zajímavé, kdyby je třeba se vrátili za půl hodiny. Jo, to chápu, že by asi mělo jakoby lepší význění. Ale zase prostě asi z toho nechtěli dělat zaklínače, no. Což víme jako všichni, že by asi nedopadlo úplně, nejlíp. Já jdu spát, dobrou. Jak já mám dneska ještě musím aspoň zabít toho hada. This place is heavily guarded. Hey. Chlapi. Počkej, co? Myslíte, že on je to je, on je Skarab? Oh, I see. No jasně, kdy to by to nedošlo hned. I'll get the fire going. Tak, pojď sem, bratře. Tančíme si. Kasena. Let's go. So, this is how a dream dies. With great applause.
I could have built something to last an age. And Gupa could have sung stories of your accomplishments. There are things I regret. We all labor for higher powers. We are all enthralled to greater forces. There is no escape. I am but one in the Order of Ancients. This victory will bring you no peace. It is not peace that I seek. It is not for my soul that I walk this path. The Order of Ancients will remember me as the bringer of waters and a builder of cities. Or the desert will blow in and scatter the dream of Metropolis like dust. Jako ta taká scéna, jenom taká scéna je kvalitější než celý Miráž. Tata jedna. To znamená, že to bylo v písku, přesně tak, no. I'll cut you down, like you did my father. I got you all, friend. I hate you. Já bych to třeba, já bych vlastně zabil všechny a odešel bych. Try to make him understand if you can. You have brought blood and death to my house. You are blind. But now you must open your eyes. Your husband was the Scarab. He did this. Your father was tortured and scarred by this man, as were so many others. No. It is up to you to raise your boy into the light, out of the blood and shadows of his father's legacy. I'm sorry, my son. Bláho, ty. Kámo, to je neskutečný normálně. Good news, Leela. IS DNA has finished sequencing. You can sync with their memories now. To se děláš, prdel. They're pretty fragmented, but you should be able to dip in for a little while. To se děláš, píču, kámo, normálně. Okay. Weird. Holy shit. Egejské pobřeží, jasně, jasně, jasně. No. Just like the battle of Salamis, captain. I have you trapped. Here comes Themistocles. And that is the game. Oh! Egejské pobřeží, jakože gejské, ano, je to teplé pobřeží, přesně Foxy, tak. That's why are we delivering all this treasure? We could retire to Lesbos with this amount of gold. What say you, desert rat? If that chest doesn't make it to Pompeii, this ship won't either. We crawl through Hades to deliver it if we have to. Not enough. Back to work, you slack blackos! Themistocles! My trusted shield boy, get to it, huh? We've been hired to bribe Pompeii, to save a queen, and to win a kingdom. The usual fare for us mercenaries, huh? Kámo, oni dva jsou prostě, oba dva jsou tak strašně zajímavý charaktery. To je šílený. Strikers! He, what the fuck? Up the pace, brothers! Počkej. What? Jakože nový Black Flag prostě teďko, jo? Let's go! Dámy a pánové, vítám vás u svého druhého let's playe. Assassin's Creed Black Flag.
Rocks and rubble. Už jsem tu hru dlouho nehrál. I'm not blind. I see these skerries. A third voyage. And already you bark like a command crew. I enjoy watching Spittle get caught in your Assassin's Creed Black Origins. Let's not be thrown into the sea. Jakoby to není dobrý úplně po face. A hero is me. A real hero could swim to save himself. I see them. I'll not be sucked to a scupper for nothing. Now you're just trying to impress me. Bláho. Sails on the horizon! There! Those colors are not from Rome. What mess has this bastard queen dragged us into? Ptolemy's ships. Sent by the order of ancients. Co to je za hru? Máš posádku hledat Pompey? Pompey's armies will give Cleopatra the throne. They mean to prevent the alliance before it happens. We must hurry. Jak se používají ty děla? Poseidon's peace. The air is already choked with smoke. Zase the seas will steam near the volcano. We should keep our distance if we don't want to burn. Is that Methana? She hasn't burst for hundreds of years. Wouldn't surprise me if she burst now. Ready yourselves! Let's show these traitors they trust the wrong pharaoh. Tahle tu loď? Kámo, ta hudba, ty krávo! Marine of fire! Order the shields! Poživuji. Arrows incoming! Give them hell of a fan! Pick up the pace! Arrows incoming! Co to je bojová rychlost? Ty krávo. Já si za normálně kam ještě vytáhnu tu hudbu, ty vole. Holy shit, normálně. Arrows incoming! Up tempo! Horsemen in ramming speed! Vypadá to vážně jak cutscéna prostě. We've got in Malachia! Target their inner wings! They're full of oil! They'll burn like camels! Arrows incoming! Don't you have it? Off the pace, brother! Taking aim! Don't you have it? All for ramming speed! Got them like fish! Oh la la! Galley speed! Ha! That's the last of them down! Tedy bez těm tubům, tak je to břito jedno, kámo. Pompey is a needed ally, and no mean general. We didn't sail all this way just to offend him with insults. I am who I am. I do not change for kings or queens. I left my wife and kids behind for the same reason. No one sane accepts me. I accept you. We accept you. Alala! These 100 nauta is enough acceptance for me! It's hard to say goodbye to those who don't accept us. But it is also the only way! Is it? Pompey will be at the appointed place, off Terra's coast. Sail on! Nechápu, proč nedali to fajtění na moře prostě z Black Flagu. No tak potom by si stahoval další asety, podle mě. Že asi takovýhle kvisí v týře moc nebude, že jo? Bych řekl já. Up tempo! Kámo, ty bubny jsou teda mega sympatický. Sokol nefunguje. Speed up! There! I see him! Pompey sails north! Don't rush! There may be patrols ahead. Are you ordering me away from a fight? Yes, sir. Eddie, shit! Of course not! But I am not keen to die protecting a Roman. Kámo, dobré je pojít to, že nebyli děla. Takže vlastně proč tam dávat kombat Black Flagu, že jo? Firebombs ready!
Call for them when we pull near. Teďko bráníme tamhle tu, počkej, Oktarema. Oktarema je teď jaký typ lodě. Trefili nás tečko? Really? Aha, sakra. Já po týpek si padá, prostě umřeme všichni, lol. Rozumím. Tak a to je ta poslední, jo? To je pár easy, tak to kabla kekme nějaké má být. Ah, můj aim. Well fought. Now let's find this natural coitus. I've never met a Roman general face to face before. Ah, don't worry, Aya. I'll be on my best behavior. Teď kámo, tak jako na to, že to byla prostě jednohubka, tak teda to bylo fakt úplně perfektní. Civil war in Egypt and a mercenary trireme comes to my aid. In the midst of war with Caesar, I find it odd. Who in Hades are you? Well, we could have let you die. Pompeius Magnus. Greetings and friendship from Queen Cleopatra. Cleopatra offers gold to win my favor once I've won Rome. Is that what friendship means to your queen? Whose face graces that coin? Do Roman women receive the same honor? An alliance with Cleopatra is a union of true power. She wants more than an ally. She seeks a king. Hmm. A valuable friendship indeed. Takže a tohle je pozvánka Odysseus? Agreed. My fleet will soon be ready for Egypt. To, počkej, to asi úplně jako mi nevychází, ne? Časově, že jo? To se odehrává o hodně, hodně dřív.